Benigní hypertrofie prostaty a zánět prostaty je časté onemocnění mužů cirka od 50 let a výš a jeho procento stoupá s věkem. Dochází k zvětšení, k otoku, k zánětlivým změnám a vede to ke stížení průtoku moče, k častějšímu močení. Močí se po malých porcích častěji. Jedná se o onemocnění progresivní, které může skončit selháním funkcí dolních močových cest a ledvinovou nedostatečností. Výrazně obtěžuje a je bohužel i rizikovým faktorem pro vznik maligního onemocnění prostaty. Léčba je farmakologická, nejčastěji inhibitory alfa-reduktázy, dále se podávají alfa-blokátory, fytoterapeutika a v nezbytných případech samozřejmě je na místě i chirurgická intervence. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Bihomag svým protiotokovým, protizánětlivým efektem a efektem, který stimuluje hojení a regeneraci hladkého svalstva a ostatních tkání, výrazně pozitivně ovlivňuje celý průběh onemocnění. Zároveň pozitivně ovlivňuje i případnou sekundární infekci, která vzniká v prostatě. Takže napomáhá v širokém komplexu k obnově normálních funkcí a mimo to, že působí proti jednotlivým příznakům benigní hypertrofie prostaty, zároveň velice pozitivně ovlivňuje i sexuální dysfunkce. Proto má široké využití a můžeme ji doporučit všem mužům, u kterých se tento problém začíná vyvíjet a který tam vzniká.